Takže hraní je domů. Takže žádný bordel. Já tady to znám. Staletí označení Kalvárie. Slovo Kalvárie je vlastně latinský název pro horu v Jeruzalémě, na které byl ukřižován Ježíš Kristus. A hebrejsky se jí říká Golgota. Je to tedy tento název. A v přeneseném slova smyslu se jménem Kalvárie nazývala všechna místa, poutní místa, která byla navštěvována za účelem vzdání úcty Ježíšovi a jeho mučednické smrti na kříži. A většinou se pojmem Kalvárie označují ta poutní místa, ty stavby nebo jakákoliv umělecká vyobrazení Kristova ukřižování. Proto vlastně i toto místo nese tento název. Co se týče významu, dejme tomu liturgického z hlediska církevních svátků, tak svátek povýšení svatého kříže, který dnes zde slavíme, připadá na 14. září. Hned následující den 15. září se slaví svátek Panny Marie Bolestné, což tady na tom místě také vzájemně souvisí. Historie čestické Kalvárie se začala psát v roku 1626, kdy pan Jindřich Michal Gizel z Kolína, což byl pán na Olšovicích a Česticích, získal od pražského arcibiskupa Haracha svolení postavit na tomto místě 2 dřevěné kaple. Jedna, výše položená, asi v místech tohoto kostelíka, měla být zasvěcena povýšení svatého kříže a ta druhá, níže položená, Bolestné Panně Marie. Všem asi po 100 letech už ty kaple, protože byly dřevěné, se nacházely ve velmi špatném stavu a proto tehdejší majitel čovického a čestického statku, pan Karel Šebestián Stříčan, nechal v roku 1728 ty kaple spořit a postavit na jejich místě 5 kaplí kamenných. V roce 1755 pak další majitel Čestic, pan Mikuláš Antonín Josef Malovec z Chínova a Winterberka, dal ty kaple obnovit a aby zajistil stálou duchovní správu a stálý technický dohled nad tímto místem, zřídil při kapli fundaci na vydržování stálého kaplana. Do roku 1929 se jich tu vystřídalo něco přes 30 těch kaplanů. První byl Fabián Maršál z Horažďovic, který zemřel v roku 1787. Zcela nejvýznamnější osobností, která ovlivnila si vzhled tohoto místa, byla hraběnka Dorota Rejová, která se svým manželem Karlem hrabětem Rejem získala Lčovice a Čestice v roce 1815, respektive Čestice 1815, Lčovice o něco dříve. A oba manželé se vyznačovali velkou dobročinností vůči místnímu kraji. Zůstalo tu po nich hodně památek, nechali opravit čestický zámek, nechali opravit řadu hospodářských budov, nechali opravit školu, kostel, faru a tak dále, čili zapsali se do těch dějin velmi významně. Konec konců asi mnozí z vás ví, že v Česticích památkou na tento rok je nejrůznější množství erbů, které jsou rozmístěny na různých artefaktech, památkách, které tu po nich byly. Dejme tomu i tady na té kapli vlastně se nachází erb fundátorky tohoto moderního klasicistního kostelíka. Hraběnka Dorota Rejová v roce 1820 se rozhodla, že postaví nebo přestaví celé toto místo v klasicistním stylu. Uvádí se podle pramenů, že to bylo jako výraz poděkování za uzdravení z nemoci. Bohužel, jaká nemoc to byla, to my nevíme, ale musela to být choroba jistě těžká, protože postavit kostel nebo opravit poutní místo už bylo projevem velkých díků vůči uzdravení, za uzdravení v tomto případě tedy hraběnky Doroty Rejové. Zajímavé je, že hraběnka sama si vytvořila plány na tuto konkrétní stavbu, na kapli povýšení svatého kříže. To je tedy podle jejich osobních plánů. A je také zajímavé to, že stavba trvala pouhý rok a provedl ji volyňský zednický mistr Leopold Svoboda. Malířská výzdoba, včetně malby Kalvárie na východní stěně, byla provedena Antonínem Caravinem, což byl v té době poměrně známý malíř, který působil ve Strakonicích. Rok 1820 je tedy vlastně rokem obnovy tohoto poutního místa a pravděpodobně v souvislosti s výstavou této kaple byly opraveny anebo i zřízeny tyto nové kaple křížové cesty výklaňkové, ve kterých se nachází 8 obrazů křížové cesty, tedy není to klasický počet 14 nastavení, ale jich tu jenom 8, je to tímto způsobem zredukováno.
Kalvárie tady v Česticích byla významným poutním místem, byla hodně navštěvována, jednak tedy o svátku povýšení svatého kříže, jednak v době postní, kdy se tu konaly pobožnosti křížové cesty. A věřící sem chodili také po svátku Nejsvětější Trojice, aby si zde vyprosili dejme tomu ochranu před morem, válkou, nenadálou smrtí, hladem a jinými podobnými neštěstími. No, vážení přátelé, já vás tady taky všechny vítám na této úžasné události, protože tady ta mše svatá, která se tady koná vždycky, že já už jsem chodil 45 let, od 5 let, letos jsem slavil 50, tak jenom chci říct, že je to úžasný. Já děkuji Pánu Bohu, že se nám povedlo tohleto počasí, zkrátím to, aby to netrvalo dlouho, protože přeci jenom mše svatá měla začít v 11:30. Jenom chci říct, všechno má své souvislosti. Proč vlastně já jsem dostal ten impuls, abych nějakým způsobem tady pomohl této věci. Není to otázka peněz, je to otázka myšlenky. A jenom chci říct, že jednou se šel večer v Budějovicích domů, do bytu, zkrátka procházím takhle kostelem Jana Nepomuckého a najednou jsem se zastavil přesně u toho vchodu a teď najednou něco řekne, budeš se podílet nebo opravovat Kalvárii v Česticích. Já jsem říkal, proč já? Jako já, muzikant, to nejde. Začneš tou levou kaplí, potom tou druhou, potom tou třetí, čtvrtou. Přesně tak, jak to vidíte. A já jsem říkal, tak to ne, to asi něco není v pořádku. Tak jsem si sedl dolů, dal jsem si 2 červeného vína a ono se mi to zopakovalo znova. Ano, to uděláš. Od té doby, opravdu teď mluvím naprosto otevřeně, přirozeně, bez emocí, bez nějakého nátlaku nebo tak podobně. A znova, po třetí už se mi to nějakým způsobem nepodařilo, po třetí už jsem konal. To znamená, že jsem šel na památkáře a tak dále. V podstatě se mi všichni smáli, říkali, jako jak, co chceš ty dělat tady opravovat kapičku, to je nesmysl. Nicméně asi se stal svým způsobem v tomhle směru zázrak a začali jsme tady opravdu z té levé strany tu první, druhou, třetí, čtvrtou. Myslel jsem si 1, 2, nakonec se nám podařili všechny 4, což teda jsem docela nechápal. Samozřejmě díky těm lidem, a ty tady jsou, kteří proto udělali maximum, kteří tady nechali hodně potu, hodně krve. A to nás všechny spojí svým způsobem dohromady, protože to má obrovský význam. Zkrátím to a řeknu jenom to, že v podstatě, proč to vzniklo? Hraběnka Rejová už byla na pokraji smrti. Dorota Rejová. 1820, slyšeli jste, moc krát děkuju panu Vladimírovi Červenkovi, který se toho ujal, tedy ještě udělali nějakou brožuru. Věřím, že příští rok asi tady sejdeme, kdy se budou upravovat další ještě tady památky, takže si to tady můžeme to pročíst, podívat se a nějakým způsobem se blíže seznámit s Českou Kalvárií. Ale všechno souvisí se vším. Já to řeknu tak, že když jsem byl manželce, jsem chtěl splnit její přání, že se podíváme letecky k moři, tak jsme byli na Kretě minulý rok a já jsem tam totálně skolaboval. Já jsem si vždycky myslel, že mám ženu nemocnou, že to dopadne tak, že ona skolabuje. Nakonec jsem skolaboval já a můžu vám říct, že už jsem měl ten život na kahánku, už jsem se, vím, že to pro někoho, pro nevěřící možná lidi bude znít jako nepřirozeně, ale mě pomohl až 3. růženec. Já jsem se celou tu noc modlil jeden, druhý a nakonec ten 3. růženec. Mě v podstatě růženec je obrovská modlitba, proto všechny vyzývám a chtěl bych říct, že to je hrozně důležitá věc a nikdy bychom to měli podceňovat. Až potom vlastně trvalo to den a noc, celých 24 hodin, jsem teprve se z toho dostavil jsem se domů a pak si říkám, musím to Pánu Bohu nějakým způsobem vrátit. Jak? V tom červnu letošního roku jsem opravdu šel do toho kostela a teď najednou mi ta myšlenka napadla. Nakonec to dopadlo tak, že tuhletu opravdu jsme tady udělali. Musím poděkovat a já bych potom poprosil, abyste potleskem poděkovali za to všechno a možná, že někoho zapomenu. Lidem, kteří se na tom podíleli, byl to František Polan,
byl to Zdeněk Barta, kteří dělali to nejhlavnější, to znamená opravu omítek, malby, jo. Pak to byl Jiří Veselý, pak to byl Rejšek Miroslav se synama, pan Pelíšek, starosta, Václav Kozák, já nevím, koho všeho bych měl pojmenovat, paní Lisková a tak dále, s tím vás nebudu zatěžovat. Ty všichni k tomu přistoupili tak, že jsme to v podstatě tu akci udělali zdarma. Tady mohla přijít Evropská unie, mohli jsme tady dostat možná 5 milionů, 6 milionů, já nevím. Ale my jsme to udělali vlastníma silama a to teda opravdu stojí za potlesk. Já těm všem lidem, brigádníky, nemůžu, možná jsem někoho zapomněl, mluvám se, já bych jim chtěl od srdce zatleskat a poděkovat. Trochu máme zdržení, vše svatá měla začít v půl, nicméně chci říct jenom do budoucna, jak by to mělo asi fungovat, pak když na to dostaneme nějakou dotaci, já myslím, že ano. Jestli tomu dobře rozumím a už tak nějak se s panem Zábranským, samozřejmě pane Zábranského taky tady velice vítám, který ohledně památkářského ústavu nám taky velice pomohl, má proto cit a má proto zkrátka pochopení. Tak když to dobře dopadne, abyste byli informovaní, tak v podstatě příští rok, možná se někteří všimnete, že tady jsou ty takový jako trojúhelníčky s číslama zafixovaný do těch maleb. Ty malby, já jsem to měl v plánu, ale už se to nepovedlo letos. Už to nepovedlo. Zkrátka trošku mě zklamali lidi, kteří mi to slíbili, nicméně je to tak, jak to je, abyste věděli. Tam jsou ohledně pigmentů, ohledně vůbec struktury těch barev a to, tak jsou tam udělané takové body, které v podstatě, jako bych řekl, doufám, že to tak je, všechno v pořádku, jsou právě těma bodama, který teda nějakým způsobem potom se dají do pořádku a zachová se, dohodli jsme se nakonec, že se zachová úplně původní struktura. To znamená, všechno je tady dělané jako svápené malty, nic, žádný cement a tak. Takže jenom informativní otázka, příští rok by to mělo vypadat tak, že dávej pánu, že bychom udělali všechny, vlastně u všech 4 těch kaplí, by se udělala rekonstrukce těch maleb, což teda je velice nákladná záležitost. A snad, když se to dobře povede, by se udělala i ta spodní velká kaple. No, takhle přesně mi to bylo řečeno a přesně takhle jde, jako jak se točí hodinová ručička. Takže příští rok by se měly udělat ty malby a mělo by se udělat ta spodní kaple. Jestli všechno dobře bude a dostanou se na to nějaké dotace, tak by se v roce 2011 měla rekonstruovat tady vlastně ten celý kostel gotického charakteru. A to je už samozřejmě daleko nákladnější. Už nebudu zdržovat, jsem moc rád. Děkuju Pánu Bohu, že se nám bylo počasí. Přeju vám krásný zážitek bohoslužby a přeju vám svou panu Tanářovi Bogdanovi. Děkuju za pozornost.